Já navrhuji, aby návrhová komise pracovala v sestavě paní ženě Hromada, Tomáš Jukeš. Čekám další návrhy. Takže návrhová komise bude pracovat v sestavě Hromada, Jukeš, Sochor, kdo je pro přijetí tohoto návrhu? 15. Konstatujeme, že ano. Zdržel se proti kdo? Ověřovatelé. Já navrhuji, aby jako ověřovatel pracoval Peníček. Kolega Peníček, Vít a Jaroslav Černák. Lubuš. Padí na Červána, to je Vít na razy. Takže další návrhy, ano. Ještě návrh Ilona Kotová. Ilona Kotová. Ano. Takže se jenom přizvíte na druhu pana Hudka. Aby, dobře, tak je tady další návrh Hudek. Takže komise, dnes komise, pověřovatelé budou Čermák Jaroslav, to může být, Luboš Hrazy, Zlona Kutová a František. Kdo je pro přijetí tohoto návrhu? Děkuji. 14. 15. 15. Ještě dobře. Já bych nezdal návrhu, obsesení návrhu. Zdržel se proti výboru. Návrhu.